Dneska jsem vám chtěla ukázat, že jsem objevila perfektní 2 aplikace, které vám pomůžou pít, abyste měli dostatek vody. Což je super, protože vás to bude perfektně motivovat, hrozně to pomáhá, abyste dodrželi to dané množství vody za den. A jedna, kterou teda používám přímo já, se jmenuje Plant Nanny, čili jako rostlina chůva, by se dalo říct. A je to moc pěkný. Staráte se, vyberete si vždycky nějakou kytičku a staráte se o ní, aby vám nezvadla, dáváte jí dost vody. A vypadá to takhle nějak. Zhruba takhle. A vždycky tady kliknete, že když si dáte sklenici vody a vlastně, když takhle vypadá ta rostlina, tak je to v pořádku, že dostatečně pijete a tady vám ukazuje, kolik jste vypili z toho daného množství za den. Moc pěkný, jako, a takhle si pěstujete několik rostlin a pak je přemístujete do skleníků a máte tam i různé jako upgradey a různé prostě úrovně a tak. No a potom ta druhá, to se mi taky líbí, to má zase jedna známá, která mě inspirovala, nebo jedna klientka, a to se jmenuje, je to i v češtině, i ve slovenštině teda, a je to vodní kočka. Taky hodně dobrý. A tam zase jakoby plníte, co jsem teda pochopila, plníte to množství té vody v té jakoby nádobě té kočce a zase až do toho určitého množství. A tady se mi na tom líbí, co jsem teda z toho vypochopila. Doufám, že to jde vidět, mě to tam nějak leskne. Tak zkusíme. No, trošku to, tak, teď to jde vidět, perfektně dobře. A tam zase se mi líbí, že tam jsou volby, jakože i když si dáte, možná se to leskne, no, když si dáte kafe třeba, tak se vám to odečte a prostě různý druhy jako nápojů, perfektní, jako. Takže buď teda vodní kočka, doporučuji, anebo i to Plant Nanny, můžete vyzkoušet a každopádně je to perfektní, protože kdo se rád stará třeba o zvířátka, tak ta Plant Nanny je super, protože aby vám ta kytička neuvadla, tak si musíte vždycky napít. A doporučuji nepodvádět.